Ve středu 23. června se uskutečnilo jednání valné hromady okresní agrární komory Liberec a Jablonec nad Nisou v liberecké restauraci Formanka. Ten poslední rok byl pro všechny nás takový zatažený tím covidovou pandemií, ale já jsem strašně rád, že jsme se dneska mohli sejít po tom takřka roce a že jsme mohli probrat ty věci, které se sice neudály, ale je potřeba to prodiskutovat, aby jsme mohli se zase vrátit k normálnímu životu. A já se těším osobně na to, že budeme moct se sejít na Dožínkách 28.8. ve Vesci v areálu bývalého mistrovství světa v lyžařských disciplínách, že budeme moct udělat regionální potravinu a ostatní akce našeho kalendáře, jako to bylo vždycky. A když nám to dovolí ta situace, tak i ples příští rok v únoru, 23. ples zemědělců a potravinářů. Probírali jsme v zásadě závěry sněmu agrární komory z minulého týdne, kdy jsme tady distanční formou pořádali 30. jubilejní agrární sněm, kde se řešily priority pro ten příští rok a pro to příští období, kde nás čeká mimo jiné reforma společenské politiky a kde nás čeká nějaká implementace takzvané zelené dohody, nebo evropské zelené dohody v kontextu českého zemědělství. My se teď ocitáme v takové poměrně nepříznivé a nepříjemné situace, kdy se bude po zemědělcích vyžadovat asi jaksi stále vyšší ochrana přírodních zdrojů, s tím, že samozřejmě my nemáme s touto ochranou nějaký zásadní problém, ale byli bychom rádi, aby zemědělci byli za omezení hospodaření nějakým způsobem kompenzováni, aby jaksi jim bylo umožněno fungovat na tom trhu nějakým konkurenčeschopným způsobem. Bohužel i po více než 17 letech po vstupu do Evropské unie stále zemědělci v České republice dostávají nižší podpory než jejich kolegové na západ a to nás samozřejmě potom znevýhodňuje na tom společném unijním trhu a my vždycky říkáme, že pokud máme plnit stejné úkoly jako naši kolegové na západ od nás, tak bychom za to měli být i stejně odměněni. Okresní agrární komora Liberec a Jablonec nad Nisou má v současné době celkem 46 členů.